Budeš si v nebi o půl hodiny dřív, než se ďábel dozví, že po tobě, jo? Není tam cukr, Morin, ty jsi zapomněla dát do toho čaje cukr. Běž a přines mi cukr. Je hrozně příjemný tě objímat. Jo? Vystydla mi kaše. Vystydla mi kaše! Takovým pohrabáčem by člověk mohl sejmout dobrých 5 poldů najednou, ani by nevěděl jak. V línej nemůžeš ani nakopnout krávu, aby ti to někdo nedával sežrat ještě 20 let. A nebo mi uvaž polívku. Já tu nechci být. Každý každýho, pokud by už šílenej nebyl. Já teda nevím, kdo z nás dvou je tady větší, co? No tak vypadni, když se ti hnusím. A ty se mi nehnusí? Já se řekla, vypadni! Dívka by odešla, chybí jí odvaha. Za oknem čeká tam stále ta postava. Bázlivě pohledne na spící babičku. Sedne za kolovrat, přede svou písničku.